Několik věcí, které učitel nemůže udělat. Nikdy, protože ho k tomu nic neopravňuje. Všechno, co teď vyjmenuju, jsou věci, na kterými přišly desítky dotazů. Učitel nemůže zakázat žákovi se vysmrkat pro Boha. Učitel nemůže vylévat vaše pití, trhat vaše sešity nebo jakkoliv jinak znehodnocovat váš majetek. Učitel se nemůže přehrabovat ve vaší tašce, vyndávat s ní věci nebo jinak s nimi zacházet. Škola nemůže požadovat omluvenku po vašich rodičích v momentě, kdy jste zletilí. Škola nemůže běžně vyžadovat omluvenku od doktora, pouze ve velmi, velmi zvláštních případech, třeba důvodného podezření ze zanedbání péče nebo dlouhodobého těžkořešitelného záškoláctví. A ani tehdy nemá doktor dokument typu omluvenka povinnost vystavit.